Jo, dobrý, naschle. Šéfe. Šéfe, prosím vás. Nezval byste mě do centra? Až máš kousek, to dojdeš, ne? No, tak šéfe, platím markama. No, tak to jedem, pojď. Kam to chcete hodit? Jo, na Letnou a já vám pak řeknu. A jako kam? To je na Letnou. Já ukážu. Šéfe, musí se nechat, že to máte opravdu úplně pohodlný, to jsem tak jako, to no, jsem tak ještě jako neviděl. Proto to platíš těma markama tu jízdu, že jo? No, je to docela houpé, to jako pohodlný, no. No, když v tom se tíš celý den, no, nechceš dostat ty hemeroidy, že jo, třeba, no. Musí to být jako pohodlný. To dá rozum, no. Ale šéfe, nechcete si přezadit, si to zase jako nezničíte? No, je to řadí se mnou, to je 3-kvalt automat. No. Funguje nádherně. Ani si nepoznal, že to předadilo. To jsem ještě neviděl. A tady to auto se jako málo vidí už, ne? To je ta Audi stovka? Ne, doutník. Ne, děkuju. Ale to auto je doutník. Jo, takhle. Ale ten taxametr je nějaký cinklej, ne? To číslo se tam vůbec nemění. Jako tady to? No. A to je klimatizace, že jo? Tady jo. No, tak tohle americká verze 5000S, že jo? Oni Američané byli na klimatizace docela uchylní a museli to mít v každém autě, že jo? Co to je za rok? 1985. Helejte, jako já nejsem úplně mechanik profesionál, ale nevynechává tam šestý válec? No, to je protože tady to je pětiválec, no. Jo, takhle, no tak to asi ani moc nejede, co? No, tak ono to má 85 kW, no tak na vožní takových balíků, jako jste vy, mi to stačí, že jo? Jasně. Máte to aspoň kvatro? No, říkám, že nepotřebuji ani výkon, ani 4-kolo by vás mohl vozit. To jsou parádní sluchátka, pustíte mi do toho něco? Ježišmarja, nechte to tam ležet. Tak nic, no. Hlejte, tamhle vzadu už doprava, už mi to tady stačí. No, tam konečně, ježišmarja. Don't eat you.